Vážení diváci, věřím, že se stejně jako já těšíte na další epizodu seriálu Home Office letí. V minulém díle jsme načerpali inspiraci ze studnice chytrých nápadů Honzy Hoffmana. V dalším díle vás nezávislý expert Richard Fiala zorientuje ve specifické problematice epidemiologické terminologie. Ahoj všichni. Já se jmenuji Richard Fiala a pracuji jako OSVČ. Jsem herec. Vlastně docela neznámý, což je ale v pořádku, protože nás neznámých herců je vlastně většina. Většina. Víc než známých. Zároveň to neznamená, že když je herec neznámý, že je špatný. To vůbec. To je. Já taky znám třeba spoustu zubařů. Spoustu. A ani jeden není dobrý. Jo? A znám je. A přitom musí na světě existovat jako výborný zubař. A ty neznám. Jo? Takže to je to logický vlastně, že to nemá s tím, jako s kvalitou to nemá co dělat. A je to vlastně jenom otázka toho, jestli člověk točí nebo netočí. Prostě, tak to je. Takže my neznámí herci vlastně pracujeme hodně v divadlech, které jsou vlastně taky neznámý. Nebo zná je, pár lidí je zná. Pár lidí v Praze je zná. A je to, vlastně není to jednoduchý. No a teďko, zvlášť během té korony, že jo, tak to jsou zavřený vlastně všechny divadla, i ty neznámý. Akorát o těch se to neví, že jsou zavřený. No, ale tak ty známí herci, že jo, ty prostě točí, nemají problém, točí, prostě točí. No a my neznámí děláme vlastně různý takovýhle melouchy, jako třeba já teď pro jedno divadlo letí, to neznáte, no, tak natáčíme jako vlastně, jak se máme za času, tady těch těžkých časů. Takže jsem se rozhodl, že konečně vlastně něco natočím, aspoň. Takže tady to je. Nerozumíte tomu, co to znamená harvestovat? Nevíte, jak se vypočítává tajemné číslo R? A chtěli byste vědět, co je to PES? Od toho je tu naše koronavirové informační okénko. Začněme u čísla R. Číslo R, základní reprodukční číslo. Opakuji, číslo R, základní reprodukční číslo. Výborně. A teď jak na něj? Existuje několik přístupů. Tady jsou. Vědecký. Můžete si ho každý den sami vypočítat. Pokud nejste vědec, vážně to nedělejte. To fakt nedáte. Uživatelský. Sledujete ho? Každý den se podíváte, jak to s ním vypadá a podle toho zjistíte, jestli se epidemie šíří nebo ustupuje. Fandovský. Vůbec tomu nerozumíte, ale to nevadí. Vytvoříte si doma malý oltáříček a pravidelně u něj číslu R obětujete nějakou oběť. Ono obětinu přijme a začne klesat. Nenávistný. Vůbec tomu nerozumíte, ale nevěříte v něj. Myslíte si, že ho vymyslel Bill Gates? Nebo Bureš? A nebo oba? Pokaždé, když někdo řekne číslo R, odplivnete si, spálíte rituálně jednu roušku a napíšete protest status na Facebook. S číslem R, tedy ono je to vlastně písmeno,
souvisí náš další pojem. Harvestovat. Zvyšovat podíl pozitivních testů. Opakuji. Harvestovat. Zvyšovat podíl pozitivních testů. Tento pojem užívají epidemiologové rádi v situaci, kdy se epidemie šíří rychleji, než vláda, potažmo hygiena, stíhají reagovat. Počet celkově provedených testů stoupá pomalu, zatímco počet pozitivních záchytů stoupá rychle. Tím se logicky zvyšuje podíl pozitivních záchytů z celkově provedených testů. No a my harvestujeme, neboli sklízíme víc covid pozitivních. Je to samozřejmě velký špatný a proto ten skrytý záblesk nadšení v oku řady epidemiologů taktně přejdeme. A konečně pes. Nejlepší přítel člověka. Opakuji, pes. Nejlepší přítel člověka. S protiepidemickým systémem PES přišel v listopadu 2020 nový český ministr zdravotnictví MUDr. Blatný. Pomocí několika piktogramů majících podobu hlavy psa indikuje míru rizika, kterému je český národ vystaven ze strany koronaviru a tím ho chrání. Pes se umí usmívat, umí ovšem také i vycenit zuby. Vysílá tak podprahovou informaci i těm občanům, kterým se moc nechce číst. Grafická úroveň psa byla podrobena hlasité kritice několika českých výtvarných umělců. Ale vzhledem k tomu, že nejen výtvarníci se nikdy neshodnou na tom, co je to kýč, můžeme předpokládat, že pes národ zorientuje, bez ohledu na svou výtvarnou kvalitu.